150 až 160 cm. Tak těch 160 asi nějaký spíš doroste, než je než bezbělej chlap. Bylo takový závodníček, prostě nějaký bytější, když je asi 85 kg, to by bylo moc. Přišek si vybírá Štohancla, který opravdu operuje na místě pravého závodníka Ibrahimova. Chlík. Na kopnutí míč. Na Milana Škodu tam bude! Štohancl, který srovnává na 1:1. A je to zasloužený gól, myslím si, že Bohemka opravdu Pro Bolesław je to další nepříjemná ztráta po porážce na Spartě. Tak dnešní utkání byly velkými favority, no, tak v druhém poločase se hodně zlepšili, ale Štohancl pozor vidí, na to! To tady není teda, to tady nebylo dlouho, pozor. Krista pána, tak takováhle věc, kdy jste ji naposledy viděli, Jan Štohancl obhájil svůj primát nejlepšího střelce Bohemians, protože dává svůj druhý gól a druhý gól Bohemky v letošním ligovém ročníku. Nádherně to vyšlo. Michal Vorel byl daleko z brány. A už rezignoval, prakticky ten Borel šel do brány jenom po kůži. Utkání už skončilo, ani se nerozehrávalo. Michal Vorel kopl Krtka, který měl na sobě určitě kalhotky s velkými kapsičkami, jako z pohádky Zdeňka Millera.